Mít jeden dotaz? Co? No jestli mohu mít dotaz. Jo, otáz, jo, z vietnamský tržnice, na lepší nemá, no. No ne, otázku, jestli mohu mít. Procházku, ne, procházku, ne, budu z toho hrozně bolej, no, šušky hrozně bolej, jak je nahluchlý. Vy, kdo je váš nejoblíbenější politik? Kdo je váš politik nejoblíbenější, slyšíte? Jo, politik, jo, tak proč jsem zaháté boty? No. Ty v tom umějí chodit, já nemám rád ani jedno, víte? Možná ještě ten Grebeníček, který aspoň není samá levárna, víte? Dejte mi práci, práci chci. Vy jste přišel o práci? No právě, tady už nejde o legraci, jo. Počkejte, ale já bych vás mohla zaměstnat, já pro vás mám práci. Neslyším. No, že bych vás zaměstnala. Říkám, že neslyším. No, vážení diváci, tady opravdu vidíte, oběť této doby je zdravotně postižený a ještě přišel o práci, tře bídu znouzí a přitom v parlamentu poslanci vyhazují denně miliony oknem. No, to jste mohla říct hnedka, tam letím. No. Tak se pohledneme po někom akčnějším. A už nám tady přichází nám tady mladík. Dobrý den, mladý muži. Den. Mohu vás oslovit. Kdo je váš nejoblíbenější politik? No, tak určitě Bartoš teda. No. Hej, no. Bartoš. No, počkejte, ale kdo je Bartoš? Nechtěl jste říct Bárta? To, co to je? To je ministr dopravy, no. Jo, tak to musí být asi vždycky pořádně světlej, co? Aha, hej. Prosím vás, nehykejte mi tady a řekněte mi, kdo je to ten Bartoš. Přece šéf Pirátské strany, ne? Jo, vy jste volil Pirátskou stranu. Přesně, já jsem si prostě stáhnul jejich program. Oni mají prostě programy volně ke stažení, normálně. Aha. Jsem se stáhnul. Takže vy stahujete, jo, cokoliv? Stahuju normálně, prostě kde můžu, stahuju. Aha. A koho můžete? No jasně, teď půjdu do krámu a stáhnu se nějaký hustý jídlo. Jako z regálu. Prosím vás, a co děláte, když nestahujete? Tak se natahuju, prostě se třeba natáhnu a sdílím. Prostě třeba s mojí buchtou se takhle zazdílíme. Jo. Buchtou moji a prostě, já nevím, třeba... Chcete říct jako s dívkou, jo? Ne, s buchtou prostě, já má je s mojí buchtou. A prostě sdílíme a třeba večer se zazdílíme, ráno se zazdílíme, jsme jako jeden velký propojený komp. No, tak se jděte propojit a pozdravujte Bartoše. Napište mu na zeď, je to zdarma a vždycky bude. No, to by stačilo, vážení diváci, viděli jste, jak to dopadlo a my opět přepojujeme do studia. Je to ve vašem podání nad šedým priemerom současného humoru, nielen českého, a těší ma, že ty svoje karikatury alebo mierne hlasové posuny.